ještě chtěla zeptat k sadu Bílovištské. Tam se nějak se objevilo několik nabídek na odkup tam pozemků, ať už celého sadu nebo části sadu, za účelem stavby rodinného domu. A já jsem vlastně v tom stávajícím územním plánu, je to vedený jako obytná zástavba, ale já vím, že my jsme to zmapovali, tehdy ta pracovní skupina, a bavili jsme se o tom, abyste říkali, že zažádáte, aby to bylo napraveno a bylo to vedeno jako zeleň. Já se chci zeptat, jestli už to v tomhle stavu nějak je. Protože tam určitě, že to je jedna z mála jako lokalit, kde je zeleň, tam široko daleko. Tak já se jenom chci zeptat, já nepředpokládám, že by se teraz jako se obec chystala to prodat, ale jenom aby se to uvedlo na pravou míru, jestli je zažádáno o to jen o změnu z OB na zeleň. Ani já si zároveň pamatuju, že bychom o tomhle jednali. Jednali. My jsme byli pracovní skupina ještě s panem Centrem a s paní Karlecovou. Co volá magistrát? Když se nám ty pozemky můžou hodit, až už budeme kupovat to staré hřiště. No, jinak k tomuhle tomu, my jsme ze zápisu asi víte, že všechny zájemce, takové ty nápady, koupím od vás pozemek, myslím, na polovinské části, soustředí u paní tajemnice. Až bude nějaká vhodná chvíle, tak se to předloží bez komentáře zastupitelstva, co s tím poradí. Ale já se teda znovu chci zeptat, jestli jste žádali o tu změnu z toho OBčka. Protože tehdy jste říkali, že ano. A dalo by se to dohledat, pane Číšku? No, se můžu zeptat na úřadě, nevím. Asi se to dá dohledat, jestli se to najde. Ale můžeme o tom požádat. Takže k 6.